Zdravím všechno, a vítám vás u dalšího diváckého komentovaného replaye. Dneska to máme opět od Matěje Cepy a to s Centurionem 7.1 Což je vlastně tank, který mám takový jenom, že se tady ani ještě nikdy neobjevil. Na Horském potoku, tak se pojďme společně podívat na tu, na tu bitvu. Je to teda v matchmakingu, kde jsou vlastně devítky i osmičky. Co se týče toho tanku Cent 7.1, tak za mě to je výborný tank. Je to neskutečně skvělý tank, hlavně v zábavnosti, neže byl nějak jakoby OP nebo takhle, ale hlavně v zábavnosti, protože když se podíváme na munici, tak si můžeme všimnout, že jako základní má APCR. a jako goldový má hečka. Oni to nejsou hečka, oni jsou to heše prémiový heše a ono v podstatě ani jsou hečka to třetí, ono protože všichni Briti mají jakoby heše, že jo. Ale budeme tomu říkat hečka prostě. Heš je to druhý, i, te, i vlastně i to třetí je heš, ale budeme tomu říkat prostě hečko. Má to teda prémiový heše, kde vlastně máte zvýšenou alfu a sníženou penetraci od normálního náboje. To znamená, že máte prostě, uh, máte prostě horší pen, než máte na tom APCRku, ale o tom, má, o tom máte zase lepší, lepší tu, E, o tom máte zase lepší e, alfu. Jo, tady jste mohli vidět třeba 460, úplně krásný. Vidíte, že furt, furt míří tím hashem, protože tady prostě může se dávat tyhle styrány. Tady bylo no, to jako obrovský roller. <l -ress> Low roll. E nic, <l -ress> nicméně nevadí. E tím tady vyřešili tady pouze jeden tank na tom, tom flanku. A samozřejmě pokračuje dál. E abych se přiznal, nemám nejmenší páru, kolik to má alfu. Uh, vím, že na vodku to má 480 Alfů, tam to jako zabolí extrémně dost. Tam ten tank uh, to, to hodně zabolí vodně. Tady si myslím, že má takových třeba 440, 420, 440 by mohl mít uh, alfu. Vlastně to samý má i ten, i ten vlastně uh, desítkový hash favo, uh, protože, ale tam můžete, myslím, že si vzít dvě děla, kde vlastně nemusíte s tím hashovým dělem hrát, anebo, nebo teď se nejsem úplně jistý, myslím, že tam jsou jako dva na výběr. Co se týče střelby, tak asi jako vidíte, že to lítá velmi, velmi dobře, no, na to, že to je v podstatě dá se říct hečko hash, tak to lítá fakt jako pěkně, No ale hlavně prostě jde o to, že ty papírové tanky, do kých si prostě máte vole brutální alfu a totálně rozkrájíte, totálně musíte prostě rozkrájet, nemají nejmenší prostě šanci. Jo, tady prostě, pokud netrefíte pás nebo, nebo tak, tak prostě nevadí vůbec, že permanentně prostě pojedete ty, ty heše. prostě většinou do boku těch tanků to prostě dáte úplně bez problémů. takže jako tam to je samozřejmě farma. Co se bohužel stáne děje, tak je to, že aktuálně to 3v5, což není vůbec jako dobrý score, tam mají 30 v Halléunu, která, která, to tady pěkně podrží, Panther už vyřešili. No aktuálně to 2v5, nečekejte výhru, nebude to, nebude to žádný koloban 1v3+, Nicméně, nicméně uh, bude, to, bude to velice pěkná hra, co se týče číselných, uh, co se týče čísel a taky jak to bude pěkně uh, zahraný. Uh, tady teda farmí to z toho Šturer uh, Emila, protože to je kus debila. Uh, já nevím, co tady jako vymýšlí, jako dvou ranám chcípnout, no, já nevím, no, jako, nevím, no, jako, chápu, jako, prostě, co, ne, jako hráči, no, nevím, no, nebudu, nebudu se radši k tomu vyjadřovat. Nicméně, nicméně tady, tady bohužel přijde špatná rána. No, a aktuálně je to stej, stále 2v4, což stejně jako na výhru je těžké. No a navíc, navíc se tady prostě nacouval takhle krásně do pasti, No a snaží se teda ujet. Snaží se teda ujet. Uh, nicméně to teda ještě není konec, konec bitvy, tady teda uh, dopíná Tigra, naštěstí ho třicítka ho tady cinkla, no a AT-15 je kus idiota a nevím proč se už nezačal točit předtím, takže tady si nastřelil pěkně ještě nějaký rány, je to 1v3, uh, bohužel jak říkám bude to teda porážka, nicméně pojďme se teda podívat jak to ještě tady dokáže, uh, dokáže zahrát. Uh, v podstatě, co proti němu stojí, tak je 30, která je fullová, což je ten nejčí průšvih. K91, který myslím, že dal jedno H, možná bude mít nějaký hapka důl, nevím. A potom je tam to AT, který je one shot. Co teď samozřejmě jako musí dělat, tak vlastně jde o to, že prostě prohrává na body, takže tam něco dělat už jako musí. No a tamhle vlastně on se spotnul, že jo? takže tady krásný vykřičníček, nicméně prostě bohužel tady už jako nemůže moc co dělat, tamhle musí počkat, myslím, že k 91 vystřelila dvě, Teď má ještě jednu, tak snaží se se samozřejmě nějak vybejtit, ale jako tady to je prostě otázka času, než si prostě pro ně dojedou. Naštěstí odcinkl, takže tady ještě si stihne dát nějaký, nějaký rány. Tady teda přichází pěkný pěkný hash. No a i kdyby to chtěl prostě hrát na čas, tak nemůže, protože prostě nemá ty body. No a tady píkuje na to atečko. Toho naštěstí minulo, on ho teda dopnul a ta plesně třicítka. Uh, tak ho teda, tak ho teda dopla. Myslím si, že je velice pěkně zahraná hra, uh, byla tam třeba jedné dvě rány, které prostě uh, jako škoda jich, že třeba zakrutkoval nebo takhle, ale jako to vem čert. Uh, celko jinak pěkně zahraná hra, uh, používal ty heše, což samozřejmě důležitý prostě, jo. to je prostě, to je jiný DPM, když máte prostě 400 alfů a máte prostě 440 nebo kolik to má, to se schválně můžeme podívat, mě by to fakt zajímalo, kolik to má, kolik to má, Uh, kolik to má alfu. Já si myslím, že to má 400, počkej, se můžeme podívat tak les do má vlastně, uh, to to dělo má, ne? to je, 440 a, a tohle to má taky 400, ano, 440, má... oha, on má 350 jenom, ok, tak to je teda obrovský rozdíl v tom případě. To je teda obrovský rozdíl. Nicméně pojďme se teda podívat na ty výsledky, výsledky bitvy. No, kde pak to máme horský horská, horský potok tak dobrý back a pojďme se teda podívat na výsledky. Určitě existuje způsob, že jsem tady musel pínat ten replay, to je mi jedno. E, tam jenom si budete úplně plácat dočela. Proč jsi zapínal ten replay? Je, se tamhle prostě stačí kliknout, hned tam prostě vidíš jsem Takže, <laughs> máme tady teda Mčko, uh, což samozřejmě ještě aby nebylo to teda 5000, skoro 700 poškození, což je velice pěkný číslo. Je tam teda válečníček, je tam velká ráže a zase nějaký tupý stůžky. Mě se fakt jako zajímalo, co to je, přijde odhalen, proč, co, k čemu to je prostě tohle Co je tohle? Poškodili jste modu nebo zranili posádky? Hmm, tak teď se, teď mi to normálně, mě to zlepšilo den normálně, když to bych viděl. Mě to má, normálně mi to zlepšilo den, co je tohle to? Munice odpálena, no vidíš. No, tohle je to možná jako OK, ale jako no. Nicméně, pojďme se podívat na tým. Uh, <laughs> Dva dali nulu a jeden si dokázal dát, uh, prosím pěkně, jedno poškození na týru 7. Prostě máte týr 7 a dokážete dát jedno poškození. To je opravdu jako to to umí málo kdo, prostě. jo, Bacha na ně. Uh, nicméně 704 tam něco málo udělala, nicméně když se na to podíváte, tak prostě ten rozdíl mezi tím a týmama. I ta třicítka nebyl žádný jako zázračný hráč, byl takový, nevím, takový zpomalený mi přišel, ale jako věděl, jak se to hraje, prostě a, a jako zandal to tam. <coughs> Docela to potáhla Carversa Děnička, která, která samozřejmě na tom jako ten hráč není vůbec špatně, má velice dobrý staty. A co se týče nějakých dalších, tak něco tam jako samozřejmě zahráli ale jako nebylo to nic extra, nicméně ten jeho tým, tady můžete prostě vidět jako důvod, proč prostě prohráli, jako tohle, jeden hráč to může prostě potahat prostě jedna V3, kde prostě o něm ví a jdou po něm, že? to prostě, to prostě je těžký a nejde to. Nicméně to, tohle to teda bude ode mě všechno, doufám, že se na ten replay líbil, pokud ano, můžete se nechat like po případě odběr, mějte se krásně a zatím čus.